Děcka, já mám svou takovou radost, víte, že můžeme být tady, že jsme se sešli, vidíme se s mnohými úplně poprvé, že? Prostě neznáme ani třeba jméno, příjmení, tak možná faráře někoho znají, no ale víte, že si nějak rozumíme, že jsme tady prostě společně, že jsme se nepřišli soudit, hádat, přijít, závidět si, ale že jsme se přišli setkat jako přátelé, jako lidé, kteří mají v srdci veliké přání, aby Josef a Sabina, Satra a Pepa, aby prostě tu boží lásku, kterou objevili jeden v druhém, aby ji prostě nesli po celý svůj život jako drahocenný poklad, protože z této lásky budou růst plody, které budou věčné. Jsem Bože tak strašně rád, řekne Josef, že si mě do cesty poslal Savču. Už žádnou jinou nechci, jenom jí chci po celý svůj život. Dneska se jich odezdávám, dávám jí své tělo, své srdce, svou mysl, že? Dávám jí to, co ona bude přát si, aby byla šťastná. A Sabinka řekne, Bože, oče, děkuji ti, že si mě poslal Pepu, já nevěřím žádné náhody, vždyť jsem se za to modlila. Život je jen trocha času, který nám byl dán, abychom se naučili milovat a připravili se na setkání s věčnou láskou.